Ahoj, děti! Dnes si probereme stranu nadepsanou z 4. Začneme prvním cvičením a vy víte, co máte udělat nejdříve. Přečíst si zadání, poslouchám. Přečti sloupce. Prohlížím si sloupce a nejsou zde jenom slova, ale také předložková spojení. Co o nich víme? že se předložky čtou společně se slovy. Tak jdeme na to, celé cvičení nejdříve přečteme společně. Nádech, dýcháme správně. Ujíříka sříží s mákem. A nyní slova, druhý sloupeček, často, nudle, třeba, třetí, přinese, pomáhá talíře, a čtvrtý sloupeček. Příbory pečené miluje. Celé cvičení jsme přečetli společně. Nyní, prosím, přerušte video a ještě jednou, dvakrát přečtěte samostatně. Vraťte se, budeme ještě procvičovat. Dejte se do práce. Tak výborně, připravili jste slova i spojení, dám to trochu rychleji. Trojka, ano, čtěte na hlas. Ujíříka. Sříží. Smákem. Často. Nudle třeba přinese pomáhá, talíře, příbory pečené, miluje. Tak po druhé už to číst nebudeme, ale cvičení si ještě přečteme psacím. To děláme vždy na závěr, tak zmenším tabulku, tak možná trochu takhle, a budeme číst to samé cvičení, ale psacím písmem zapsáno a budeme to číst pořádku. Pozor! Dupeme hlasem na první slabiku a také na předložku s první slabikou. Takže pořádný nádech. A čteme, ujříka často přinese příbory. Druhý řádek. Sříží nudle pomáhá pečené. Třetí. S mákem třeba talíře miluje. Tak slova a spojení jsme nacvičili a jsou zde ještě další dvě interaktivní cvičení, která ano použijeme v následujícím videu.